Ukaž mi, Jindříšku, kde máš ouško? Jindří, kde máš ouško? Jindříšku, prdelko. Kde máš ouška? Hej. A kde máš nosík? Tam. A kde máš pusinku? A kde máš bradu? Tam. A kde máš očička? A kde máš... Čičí, viď? A kde máš vlásky? A je. A kde máš ručičku? Kde máš ručičku, Jindříšku? Tam. A kde máš kolínka? A je. A kde máš prdelku? Kde máš prdelku, Jindříšku? Vítěk tu zlobí, vy? Hele, a řekni Jindra. Ne, ne. A řekni Vítek. Čtyřka. A řekni máma. Máma. A řekni táta. Tata. A ještě řekni Jindra. Nena. A traktor. Papo. A uděj nini. Nini. A Jindřišku, pošli pusinku.